Ahoj, tady Let's Playáci, vrací se vám Dion! Šplhej! Plha. Moc krát bychom chtěli poděkovat BVGčku za doporučení, že tuhle hru konečně, ale konečně po těch, kolikrát jsme to vlastně natáčeli? Natáčeli jsme to dvakrát a já to hraju po páté. Můžeme konečně dohrát. Ale nejdřív si to dáme od začátku. Ne, to si z vás děláme jenom prdel. Relax. I'll come back for you. I promise. Thanks. I'll wait then, but please hurry. A jsme pod věží. Co tu máme nového? Co tu máme nového? Spoustu novinek taky. Spoustu novinek? OK, co nám řekne k tomuto? Wait, aren't these... Oh god, yes, they are. Rose's sunglasses and Rashid's wallet. That's our stuff. Ty ajzlové! Moment. Fujky? Are they spying on us with those things? Shit. What kind of a sick game is this? Bez bratra, já se z nich poseru, ty vole. Děláte si prdel? Okej. Oh.
Jakože nic. A jsme tady! Znovu nevěří. Konečně, ty vole. Jsem netušil, že po druhý to bude taková makačka, stejně jako to byla poprvý, ty vole. Ale bylo to super. Jo, bylo to dokonalý. Já teď si mírně, ale úplně decentně. Jdeme poslechnout jeho hnusný proslov? Půjdem pokecat. Oh yeah. Tak to seber! Kurva! Vydrž. Welcome to our paradise. Allow me to introduce myself. Here among these people, I am known as Brother Number One. And I am the one that looks after the community living on this island. So you're behind all of this, fucking psycho. Rejoice. This is your chance to become a new person, a new woman. For years, you have lived in a society corrupted by capitalism. First, they taught you to desire things you don't need. Then, that everything has a price, and that price is measured by money. Finally, they offered you that money. But in exchange for what? Your time, your health, your freedom. What the? Today, I'm giving you the opportunity to be reborn. Here, you've been deprived of everything, yet you still came this far. Relying only on your own strengths. No shortcuts. No opportunism. You have learned the hard way which things in life are indispensable. You overcame thirst and hunger. Ravenous beasts. Men far stronger than you. You climbed impossible heights with your bare hands. You poured your blood, sweat, and tears into it. You defeated your own fears. Be honest. You've never felt as proud of yourself as you do now. I don't give a damn about this crap. I just want to go home. Hey, hey! Are you even listening? Half of your group is already dead. Frivolous people, too weak. Too bourgeois, too corrupt, to survive with their own strengths alone. They had no future. But you... You are different. Go north towards the beach. There's one last step you have to take before you can start your new life. Fuck! My new life? No. A jdeme na novinky! Woohoo! My jdeme do nový oblasti! Já jdu do nový oblasti! Konečně! Já jdu do nový oblasti! O, koza! Ano, já jdu do té, ve který jsem... Budu... Teprve po druhé! Teprve po druhé, to je hezké! Moment, tady to vůbec ne... Tady byl vlastně ten plot, že? No. Úplně tady? Kerry? Jdu zkoumat. Vlevo je na věž a vpravo... Prosím! Jakože... Klídek, jakože... Prosím! Vidíte to, co já? Vidíte tu továrnu, nebo co to je? Do piči? Okej, okay, fajn. Tu jsme minule rozhodně nepřehlídli. No, tak ta by se rozhodně minule přehlídnout ani nedala, ale jako... No. No, tak dobrý. Ohlověc. No, jsme zpátky! Ano, ano, já jdu prvně sem, omluvte mě, já prostě potřebuju tady prozkoumat to, odkud koukám celou dobu ze zhora. Tak, teď nastává, tak Kerryho dlouhé zkoumání. Nastává, možná jako... Zase to se pohodlně, možná se pohodlně usaďte, vemte si popcorn. Já se ho budu snažit krotit. Bramburky. Prostě. Kolu, komej, pivo, cokoliv vám libo. To se mi rýmovalo. A já jdu zkoumat. Já se chci porozhlídnout prvně tady. Tak co jo. Mě tady čeká? No super. Počkej, ještě minutku. Ano. Nevím, jestli to bylo na té věži vidět. Ukaž ještě náš krásný úkolníček, kde konečně... Ty vole, teď mi odešel kvůli tobě.
Lej, po x hraní, kdy jsme měli dorazit na tu zasranou věž, máme v to-do listu a vidíte vlevo Dafnu, že je malinko jiná? Krapátko, trošičku taková jako v pochodu. No. Ne přechodu, v pochodu. Poslední zkouška. Ano, poslední zkouška. Bezva. Tady je další? Jo. Kolik jich tu kurva je? No, už se můžeš rozhlídnout. Tamhle je další? Vidím dálce další, ano. No prosím. Nová vlast, je. Moment, ty vole, střílim, kurva. Než já jenom jedy střílim. Tak jenom objevil zaměřování. Jsi tam spavnul pes, viděli jsi to? Jo. Seru na to, klepe se mi ruka a nevidím tam. Ještě, že těch šipek mám nenápadně 18. Právě, takže, pohodě. 18, chápete. No tak jo, vás. Tak jo, jdeme dál, jdeme do slunečnicového pole, to taky totiž naprosto miluje. Myslím, že to vypadá jak řepka. A jo, vlastně. Vypadá to jak řepka. A skryje se? O, skryje se v řepce. Máme nový očíčko, kde je vidět. Ne, v řepkovi, v řepce. Je vidět, když nejsme vidět. Jo. Oh, vidíme ráček. Ahoj. Ovce! Vy jste ovce, a tady je pes? Jo, a když si mě všimne pes, tak si mě všimnou asi všichni ostatní, že? Předpokládám. Nevím. No, zkusíme to. Vím. Jdeme. Neboj se tady. Nech mě bejt. Jsem malá a potichá Dafna. Ježišmarja, mě se po vás tak strašně stískalo lidi. Ani nevíte, jak se po vás stískalo. Ty ve mně a jak mi chybělo to nahrávání. To natáčení, to všechno. Moje zpřízněná duše, takery. Fakt děkuju BVGčku. Já nevím, promiň, jak se čte. Že nás upozornil. A my jsme si po 3 týdnech všimli. Já jsem si mimochodem 14. září jsem si všimla, že nám nějaká úžasná duše psala, že je k dispozici beta verze. Tak se jdu kouknout na Steam a zjistím, že 12. září vyšla celá hra. Pustý, do hlavy. Sypiš, kam jinam? Tak jsem to řekla také Rimo a hned jsem byla z hůru do 2 do rána. Omylem. Samozřejmě omylem. Vole, nešlo odolat. Šel by si to teď vypnout? Ty vole, zbláznila ses? No, vidíš. Když jsem došla sem, tak už byly ty 2 ráno. Protože jak jste si jistě všimli, museli jsme to hrát úplně celý od začátku. To naprosto chápem, ty tvoje 2 ráno. Ne! Výborný, oh god! On je nějaký oblečený. A trefil se do hlavy, jsi šustej. Ale kůže si díš, já se skrčím možná. Já jsem tady tak jako odhalený nenápadně. A skoro mrtvej. Ach, blíží se další. Mně se že se neschová, když se slajne, to předtím dělala, podle mě. Myslím, že ne. Myslíš? Myslím, že ne. A možná se udělají léčení, ale no, máš to nějakou... to si stoprocentně udělám. Máš nějaké červené vidění. Udělej si léčení, máš červené vidění. Ano. Kde je ta kuskurvená továrna? A tady vítají ptáčkové. Jo, prosím vás, nůž si zásadně schovávejte z rychlý volby. Protože se mi 2x ho podařilo hodit. Jednou na chlápka a jednou na krysu. Oba 2 jsem trefil. Já jsem myslel, vždycky podařilo hodit a nikdy jsem netrefil. Do teďka tu krysu nechápu, nevadí. Studnica. Táboří? Bude teda tábořiště? Kde ho vidíš? Přímo pod sebou. Vidím ohniště. Já jsem si ho prvně musela zapsat, vydrž. Ježiš, to je ta krásný nová oblast. Klid. Klid, taky ráči, klid. Tak oba se vidíme. Co to je? Co to je? Teplé vždy. Vždy to popoká. Vždy to je letáce. Ustav. Tak jsi to konečně kurva ulož. Snažím se. Jenže tady jsou všude ty skurvený ptáci a... Nový achievement! Nový achievementík! Super! To se mi líbí, tam jdu. Pustý.
Ano a bojím se, jsem v nové oblasti. Vzpomínáte si na moje první hraní slunečnicového pole? Oh yeah. Viděl jsem ho znovu. Proč se směješ? Proč na mě tak koukáš? Proč se směješ? Proč na mě tak koukáš? Ahoj lásko. Chceš být zastřelen? Jsem stále neviditelný. Jo, seš, vidím očičku. Vůbec nemůžu být vidět tak už jak čuha z té řemky. Vůbec. Pojď do krčku, pojď. Pojď do krčku. Prosím, to trh do hlavy, vej. Moment. Momentuju. Ale momentuješ. Já nemomentuju. Já mám dva bejtny, momentuješ. Ne, nejkam nechodí dalšího. Kurva, jo, podezření. Mají podezření jenom. Neví, odkud to přišlo. Nejde, má ne, podezření. Nejde. A on mu nosí šípy, ne, to se mi zdá. Dobrý ty vole. Ale ahoj mrtvolky, chcete mi něco říct? Co jsi to nějak naučil, kurva? Pardon. Já taky. Ne. Ty jsi tam měl ten nůž, proč jsi to dal pryč? Počkej, nech to. Sbírám. Tak kdy bude hrát, a se teď budu řechtat. Ty se řechtej, ano. Řechtej se mi, jak to neumím. Tak, myslím, že jsme oba naprosto spokojení, co říkáš. No. Já si myslím, že jsme dokonale spokojení. Tak, no. A můžeme si rovnou opíst maso, který tam máme v ručičce. Oh. Fire alarm, říkáte. Elektrický zámek, vypadá to, že je napojený na požární alarm. Ahoj, lásko. A ten stojí zády, že? Oh. Jak se skrč? I'm trying to. Try harder. But Daphna doesn't want to listen to me. Ty tady hlídkujou jako na co, vzhledem tomu, že se jim tady poliplíží holka a prostě jenom. Úplně zbytečně hlídkujou. Evidentně, se jim tady poliplíží holka. Bang, nějaký chocolate bang. Chlap bang, Baton bang. Ale hrozně se mi líbí, že změnili, že když jí jako někdo spatří, tak je to přesně. Oh shit, nebo oh god. Jo no, to je super, já si musím tady toto. Vtipný je, že vždycky, když potkáte... A tady toto. Aby měl jako... Kolik mi to přidá na tom slotu, tři? Myslím, že tři, můžeš ještě jednou asi. Tak no, já si myslím, že můžu ještě jednou. Abych to měl, o tak dobře, tak o dva, nevadí. Já mám totiž ona říká asi čtyři hlášky nebo tak nějak. A mám dojem, že vždycky, když potká toho ty největší svině, ale jako fakt ty nejnebezpečnější, tak je to jenom takový to otravený. Oh god. Jo no a něco mi říká, že budu muset k tomuhle panelu. Ale nejdřív jdem zabít další chlápky. No máme to tu prozkoumat, tak zkoumáme. Zkoumám, já poslouchám. Fuk. Poctivě poslouchám. Víš jak, Pepe, poctivě poslouchám. Tady je totiž další chlápeček. Který tady taky stojí úplně zbytečně, protože evidentně vůbec nevidí v tomhle stavu, jak ne, je to... Ne, vůbec nevidí. Jak je to řídký a vůbec prostě... Vůbec nevidí. Já si seberu další, myslím, že těch bejtnů budu mít fakt hodně. Myslím, že jsi naprosto v pohodě. Já to chci prozkoumat ještě tady vzadu, já vím, že chceš, abych šel sem, ale já to už chci prozkoumat vzadu. Ale tam je to daleko. No dobře. Máme proskoma biofuel refinery. Oh. Tohle se mi fakt nelíbí. Vypadá to zajímavé v té zelení. Ale nelíbí se mi to. To nemění nic na faktu, že se mi to nelíbí. Pořádku. Já si možná, čověče, my... Mimochodem taky my... Hrál jsi vůbec ten prequel? Jak se to vyslovuje? Myslíš prolog? Prolog? Nehrál. Sorry. Nehrál. Ty jsi nehrál prolog. Chcete vidět prolog? Je to tak dva díly. To chcete vidět. 3/4 hodinový přibližně? Čas na pití. Čas na pití, jo, pravda. Bych mohl hrát reklamně na kolu. Bychom mohli hrát. Ano. Ano. Už jdu. Děkuji ti, už běž zkoumat ten barák, prosím tě. Nebo ho obejdi, jestli tam ještě něco, ale... Nope. Já chci k tomu panelu ještě. Je, ahoj žebříčku. A co jsme taky zjistili? Všechny cesty vedou do cíle. Jako... Ty zběžel kam jako? Všechny cesty vedou do cíle. Když se zamotali v těch skalách, jak jsme to zkoumali minule, tak k tomu jednomu cíli je asi 4 různý cesty. Je úplně jedno, kterou se dáte. To je super. Je to super. A tady jsem byl, předpokládám, u té studny, že? Jo, tam je to ohniště, já si můžeš jít uložit, když toho ty máš... vole, to bych mohl asi znova, že? Teď, jako si jít uložit. Si jít uložit, no, když máš tak hezky zabitý, že?
No ne, všechny, ještě tam běhá Čoko. Manueliny rukavice. Jsou fakt dobrý. Mami na sobě? Jo. Super. Manuelo, děkujeme za tvou skřínku, děkujeme za tvé rukavice a za ten klíč, co jsi ztratila. Tak, tak, tak. Nenápadně jdeme k ohništi. Myslíš, že fakt můžeš jít rychle, já nevím, že už tam nikdo nespile. Teď si teď, kolik jsi teď zabil klápků? Asi 4 a 2 psy, nebo tak nějak? Asi. Můžeme si něco zahrát. No ne. Můžeme si zahrát? Jsi tam. O, klop. Asi ne, ne, nemůžeme. Škoda. Stále nemůžeme, tohle totiž bylo u... U toho, jak se to jmenuje, u bičí brány. Jo, no jo, vlastně, tam byla taky nějaký to ukulele, nebo co to je. Jo, a máme dvě kantýny, takže jsme, nebo já jsem opakovaně zjistil, že vám jedno napití z kantýny, toto, doplní celou hydrataci, úplně celou. Úplně komplet, že jsme naprosto úplně. To je hustý. Pojď mě nebuzeruj. No to teda budu buzerovat. Co je tady? Nevím, běž se podívat. Dveře. Mě zajímá tohle. Oh. Ty vole, mě zajímá tohle. To bylo mimochodem i v tom před. Takže... Můžu něco nového kraftit, nebo se mi to zdálo? Já jsem to hrála a zjistila jsem, že trénink z toho se sem fakt hodí. Potřebujeme co ještě jednou? Zapalovač. Potřebujeme najít zapalovač nebo fuel can, to je ten na benzín, ta nádoba, ten oh yeah. Plastový tento noc. Oh, já už nahoru, slibuju. Tak běž na to. Se snažím, já nechci běžet. No, tady bych zas tak efektivně neběhal. Je, yeah, jumpík, ne, nekecej, to je jumpík. Jo. Já nikdy nevím, jestli má taky řečnické otázky, nebo mu fakt mám odpovědět. Tohle, no to si mě děláte prdel. OK, takže jsem bych vyšplhal, chápu. Aha. Tady někde ještě se... Ty vole, to je fakt rozsáhlý, jako dobrý. Svině. Hej, tam je další barák. A tady byl někde další čokl. Nevadí. Ten tam jenom štěknul, to byl posmrtný štěk. Jo, úplně v klidu. Ty vole, těch flašek. Jdem si číst. Tady někdo, vole, měl hard party, nebo co? Asi jo, jdem si to přečíst. Jdem si to přečíst. Pauzněte, my si to přečteme v angličtině, střihne, přeložíme, znáte to. Tohle je super, drunkenness. State of grumpiness during working hours. Budu něco sbírat? Asi ne, ser na to. Tohle si vychlast, aha, to si nevychlastám dobře. Kurva. Myslím, že všichni jsou vychlastaní, právě proto zůstali tady. Jo, asi máš pravdu. No, dobře, tak jsem jí postavil zpátky na zem, chápu. To se nám nestávalo. Ještě moment. Se rozvinout ještě odsaď. Hustý. Ahoj, turbíno. Daphna si, podívej jo, se ještě fakt, jenom. A co to mají na sobě, fakt tady chodí. Vestičky, já nevím, podívej se. Daphna stála, hrá se na Marilyn Monroe, OK. Jo no, já teda s těma jako kalhotama úplně nevím, ale taky no, dobře, možná jí vlejou ty chrániče. Možná. Tady se docela bojím. Jo, ten mrtvý chlápek. Tam je. Jo, se nejasně bojím. I need a key. Třeba klíček, který je přímo za tím. Dobře, nevím. No, já si to obejdu. Páčidlo, páčidlo. Už asi čtvrtý? No, teď ho nemám, nebo mám? Mám, oha, super, tak to ne. Dobrý, tak to je fajn. Nevadí. Dobrafno. To se mi nelíbilo. To mě taky ne. Nic nevidím. Hasičák. Dobře, tak jdem dolů. Jdem dolů. To se mi nelíbilo, ten zvuk. Myslím, že nikam jinam než dolů asi nemůže. To vypadá jako pro. Nemluv, já jsem to neviděl a nehrál. Nehrál hlavně, ale laboratoř. Počkej, neříkal v tom lístku, že má zůstat tady? Ne, nebude tady, ne, nebude. No ale říkal to ne, že má zůstat... Říkal, ale nebude.
Naši flašky, ty vole! Já myslím, že to je na ten počítač, že ho můžem zapnout. Ty vole, ten je fakt... Hej, to vypadá zavřená. A jo? Tak, a. Tak se napijem. Chceš jí vychlastat, Denny vychlastat? Chci jí vychlastat. Teď já chodím s tou prázdnou flaškou. Jak to, že mám tu prázdnou flašku, když jsem jí kurva vyhodil? Protože to je ta z toho piva, co si právě teď vypil? Ona, moment, to ani nevím, že si ji nechává. To jsi si ještě nevšim? Ne. Dobře. OK, tebe rozhodně nepotřebujeme, ale budeš se hodit možná. Ano, rozhodně si tě bereme sebou. Dobře, nezuju, kde jsme venku. OK. To bude to bletě zavřený. No jo. Tak je zase zavřem. Víte jak, tak je zavírač dveří. Jo, to je ten letický zámek, OK. Mm-hmm. Takže budeme muset vyřadit z provozu něco, abychom se dostali do všech těch dveří, chápu správně, dobře? Do not smoke in this area. Čau, bejku. Hej, kytka, můžeme se brát. Oni si tady pěstujou komfry, to je hustý. No, a pod marigoldy občas. Pod marigoldy si pěstují taky v květináči? Jo, čas jsem je potkala. Počkej. Co je? Myslím, že i na Minor Farm někde byly, ale to je jedno. Chceš jít do offices? Proskoumej kancly. Ježišmarja. Page 1, prosím vás, pauza, víte jak. Ještě mi tady budou pozorovat kamerama, nebo co? Ne, to je ten požární detektor. Počkej. Jasně, no, deaktivuje to ten zámek, jasný, no, a teď jde asi budou uložený, chápu. Druhá stránka. A konec, jdeme zkoumat dál, já chci všechno prozkoumat. Počkej, vraci k tomu. Můžu to rozbít? Zkus to. K čemu? To, já mám tam, že jsem tady něco viděla, víš. Tak když jsi vyskočil tady k páčení, super. Moment. Tady je. Proto jsme sebrali to páčidlo. Můžu sem? To je ven asi, viď? Jo? Otevři to tak jako, jo, to je ven. Chceme si to otevřít, aby jsme nemuseli vždycky skákat, že? Přesně tak. Tak proto jsme sem, no jasně. Takery tady vůbec... Nebyl. Tak mě trochu děsí, že nikde nikdo není? Děsí mě to hodně. Aha. Děsí mě to dost, předpokládám, že teď budem šplhat na nějakou místnost, kde budou všichni. No zatím se... Zatím naši nic neviděli. Okej. Okay. Dejme tomu, že... v pořádku. Tohle si prosím tě dej z ruky pryč. Ježiš, já se bojím. Se lekla a fuj. Tady dlouho nikdo nebyl, kromě nás. Oni. Chápem. Elektrický hazard. Chápem, jdeme nahoru. Můžem skočit zpátky? Jde to? Zkoušela jsi to? Neskoušela. Who cares? Já jsem vlastně prozradila, že jsem tady byla. Takže než jsem tohleto našla, to bylo tak strašně dlouhý, ty vole. Ahoj, lásko. Bylo strašný, než jsem tohle našla. Já mám klíček. I do prdele, že to našel ne na poprvý. Tak, okej, okay, tak, teď přemýšlím, kam jako půjdem. Už mám všechny dveře otevřené. Jdeme sem. Zkus to. Zkus to. To půjde. Cool. My jsme krýsa. Ty vole, to je hustý. To skoro neslyšně spadne ten kovovej sráč, to je hustý. A tam je ještě cesta dál. Moment, Takery musí prozkoumat, víte jak. Ano, taky. Aha. Ježíš, ty úzký chodby se tím páčidlem, ty ve. Jo no. Se plarají vykopávání. Jo no. Aha. Jo, tady se dostaneme dolů, tam nechci. Já prostě musím mít prázdní ruce, omluvte Takery. To mě taky naučil, já jsem taky to všechno prošla s prázdným, mě srnal. Protože mě sere to, jak drží něco před sebou celou dobu. Aha. A myslím, že i běhá rychlejš. Oho, tam něco bude. Ne!
malá přestávka. Víme, že nám spadla hra, ne Dafna. No a doufíme, že nám to tady nespadne znova, že? Až to tady přeskočím. Super. Hra žije. O, tamhle je ta kamerka. No jo. Fire alarm, vole. Sorry, tak teda, fire alarm. Teda, vole, kamerko. Jo. Jo, takhle my potřebujeme zapík. Potřebujeme oheň, aby jsme vyřadili alarm. Teda, spustili alarm. Já bych možná... A vyřadili zamčenost dveří. Já bych možná tady udělal takovou jednu malou věc. Abych si to uložil. No. Když už jsem u toho, protože se mi nechce, kdyby nám to nahoru spadlo, že? Takhle. Okej. Tak, no, teď jdu hledat zapík. Co nadělám? Tady se podívám, jestli něco tady není, dobře. Jdem zkoumat dál. Jdem zkoumat dál. Můžu odsaď dolů? Nějak? Zkoušela jsem to a nepovedlo to. Jo, můžu to přeskočit tady, podle mě ne. Aha, nemůžu. Zábrany! Výjimečně nemůžeme spadnout. Divný. Chápu. Pak divný. Chápu, má... Je na druhé straně místnosti. Chápu, dobře. Nemůžu to rozbít, ale můžu to prostrčit. Super. Jo, proto jsme si otvírali to ven. No, jasně. Ano, ano, protože musíme ven. Evidentně teda, aspoň tak to vidím já. Ty jdem zkoumat dál holoufí, co říkáš? Jej, a nevyskočíme zpátky, nevyskočíme zpátky. Ale otevřeli jsi se aspoň dvě zelené dveře, že se tam dostaneme taky kolem. Pravda. Zajímavý, že mají jako dveře udělaný tím elektrickým dentonons. A pak mají dvoje, který se prostě tak odepnou. Víte, zajímavý ty popisky tady. Hustý. Nemůžu něco zmáčknout, ty byste jich chtěl zahrát jako... jako na klavír třeba, ne? Tady mě vždycky láká něco sebrat a ona je ta. Ten kov, ty vole, vždycky vidím, že tam něco leží. Už si to obliš, tak bys to... Jo, počkej, kdy to máš uložený tam nahoře, tak v pohodě, tak nic. Mám to uložený. Když na severní pláž, jo? Tam nevidím chlapka, chtěl jsem ho zabít. Tak který vrah chlap? Ty jsi nějak, já nevím, jestli jako jsi postoupil, anebo jsi se jako špatným směrem obrátil. Já jsem upgradeoval. Jsi upgradeoval, přesně. Čau. A ty kreténe. Kam si myslíš, že jdeš jako? Kam si myslíš, že jdeš? No tak já půjdu za tebou. Ale dej stůj a dej si ten perception a on je krásně vidět, tam můžeš ho trefit do hlavy. Tak. Já můžu skrz tu řepku někoho trefit? Je to řepka. Ne, drátěnej plot. Ok, tak dobře, dík za tip. Už se nemusím k ním plížit, ty vole. Mm-hmm. Známe všichni hry a plot. Ano, přesně, hry a plot. Mm-hmm. Tak já jdu sem. Naprosto nepřekonatelná překážka, ten plot. No, tady bych se možná skrčil. Já jenom lehce vykouknu, jo. Kuk! A, to jsme tady. Kuk. Kde jsme tady? No, nahoře. Zase odtuď. A teď já jsem chtěl tomu... A, ten barák je tamhle, kurva. I k tomu druhému baráč. No, tam jdu, víš? Běž. No, jdu, ne, nebudu se plížit, ale jdu. Oh. No, tak se budu plížit. No, čau. No, ty mě naučila triček, no, ty mě naučila triček. Ty vole, to prostě, ježiš, na začátku, pamatuji, že jsme vylezli, jo, je strach úplně ze všeho, včetně kos. A teď prostě jenom, hele, tamhle někdo jde, bang. Ne, teď už jenom, no, ty mě naučila triček, no, ty mě naučila triček. A pěkně šipku do hlavy. Přesně tak. Kolik mám těch šipek? Mám jich nějak málo. Dost, že už se fakt nemusíme blížit. Tady je čokl někde, já se musím blížit. Já mám dojem, že už jsme OP, jako, takže. Tady je někde čokol, ale. Jo, kozy. Hele, dělají hluk. Ovce. Upozorňuji na... Ježiš, ty jsou hnusný. Ty jsou hnusný. A vypadá ti jako koza. Ty jsou hnusný a tamhle je čokol. Tamhle je čokol. Jo, to já mám pěknýho čokla. To bude suvka. OK. A to byla fakt jenom... Tahle ovce vypadá nějak... Ale oni jsou si dost podobný, viď? Jako docela jsou. Aj jo. Zbohem. Jdu tě stáhnout z kůže, hajzle. Teď jenom do té vysílečky, bude.
Chtěli jste trials, máte trials, vole. Zabít, všechny zabít. Přesně tak, hajzlové. Já vám dám takový trials, že jste to ještě nezažili. Dobrý. No tak vás tady fakt vračit nemusím, ale kdybych chtěl, tak mi daj kůžičku, že? Myslím, že jo, no. A myslím, že asi i maso, že jo. Až budeme mít chuť na ovčí maso, tak si dáme ovčí maso. Dobře, tak, ok, domluveno. Když prostě běž k tomu baráku. Jdu k tomu baráku, ale vím, že tady 100% ještě někdo bude. Ty chceš na schvál, abych běžel, aby mě někdo zabil. Ne. Jo? Ne, fakt nevím. Jo, já to vím. Farmhouse. A taky je dvojitej, vidíte to? Taky je dvojitej. To by mělo správně být Farm Twin House. Farm Twin House je, hej, to je hezký. Hej, jezírko. Mě tady bude, doufám, klid a nikdo tady nebude na mě chtít zabít. Vypadá to, že to nikdo není. A když už tady budou, tak tady budou jenom ty klidňoučký, hodňoučký, ty. Ona se nemůže napít? Tohle bych chtěl napít? Jasně, když by mi šlo o život. Ty vole, proč ne? Tady mě zajímá, tak kdy zaspisuju si na chvilku. Tady mě hrozně zajímá, jak dlouho mu bude trvat, než přijde na to, na co já, stydím se to říct, jsem vlastně nepřišla. Nakonec jo, ale trvalo mi to tak kurevsky dlouho. Dobrý, můžeš. Super. Můžeš dál zkoumat. Jdu zkoumat. Tak, já tady budu sedět a Lilky. A chechtat se. To jsou lilky. A to jsou melouny? Hustý. To jsou dobrý, velký melouny, ty vole. To jsou pořádný melouny. Nic, já jdu dovnitř. Běž. Teda pokusím se jít dovnitř, ale mi to nepůjde, že? Potřebuješ na záchod? No, teď akutně zrovna ano. Je, ahoj, oblečení. Proč tady nikdo není, když tady je tolik oblečení? A všechno je takový čistý a... nemůže se napít, je. Divné. A zrcadle se taky nevidíme, protože to skoro není zrcadlo. Vypadá. Ale fakt hezký, jako. Podívej se na tu do list, prosím tě. Ano. Otazníček. No, i to je. Co to je? Farmhouse. Farm Murders. Find the botanist, ježiš, tady. Jo. Tady bude někde botanista, jeho najít. Nic. Ne, to je ten botanista u stromu nad slunečnicovým polem. Jak to, že to máš takhle? Mám to tady. To je Murners, tohle je farmhouse. Jo, to je Manor Farm, už to ten vidím. Manor Farm, no. Tak se mi to asi, víš jak, mě se spawnujou zpátky batohy, takže. To se spawnujou, no. Okaž ještě, no prostě ten, sorry. Ježišmarja, ten to chceš vidět. Ten farm, ten poslední, děkuju. Ano. Aha, dům, stodolu a skleník, okej. Okay. To jsem chtěla. Tak Harry tady vůbec nebyl. Jdem prohledat skleníček. Co jsi zač? Zavlažovací systém? No jo. OK. No to, že nemají rádi moderní společnost. Oh, pojď. Je. Do not enter. Fumigation area. Co fumigation? Ah, je. Jako detoxikace, znečištění nebo něco takového. Hnojení. Bude hnojení, no. I need a key. I'm getting inside the window, somewhere in the middle of the forest. Já tam nechci, když je to otrávený, asi zevidentně. Sova! Je tam sova, ale... dobře, tak já tam chci, halo! A tam je v okno. Není. Je tam v okno. No, tak je, dobře. Vidíte, jinak by to unikalo ven? Pojď sem. Co je tady zajímavého ještě? Když se tam teda teď nemůžu dostat, tak najdem jinou cestu, chápem hro, ale OK. Je! Vidím vodopádek? Co to kurva je? Vidím studnu. Zakrytou. Myslím, že tady nikdo nezačínal. Tady asi ve finálním trailu asi ne, no. Jdu se podívat sem. To bude ta jediná možná po... cestování! Pojde, máme chvíli, kdy jsme téměř. U nového objeveného cestování to 100% není. Většinou to není, no. To je pravda. Jdu tam, protože tam prostě nutně, akutně potřebuju. Nás asi znáte, kde jsme, ukaž. Ale já nemůžu to. Jo, aha, musím tady, dobře. Kde jsme? To fast travel.
Hollow Fields. Hej, ale už na toho... Moc nezbývá. No, ještě furt hodně zbývá. Pět. Ještě furt dost. Pravda, máš pravdu. Mm-hmm. Takže storage boxík, bejten. Myslím, že potřebujeme jenom jedno páčidlo. Jo, to je pravda. A lékárničku asi taky ne. Lékárničku si nechám. Pokud. Uložilo se nám to. Je to tak hezký. Nová oblast. Dobu, Gecko, jsi náš hrdina. Ano, já to nepotřebuji. Jako fakt, že jo? Ježíš, kozy. Nazdar, kozy. Je domeček. Je... Orel? Ne. Je tady vás můžu povraždit, to je nádhera. Asi jo, no. Ježíš, to je kůzlo? No, já nevím. Okej. Proč? Co proč? Jsme vyskočili, jsme mohli vyskočit. Já jsem se chtěl rozlídnout. Já se ptám spíš tý hry, než takhle. Tebe. Sexy. Děkujem. Oh! Zmiz, vole. Scrap metalík je potřeba. Taky mají chudá si hnusnou vodu, ty jo. Stejně jako provázek je potřeba. Taky je skákač prostě, chápejte. Taky je prostě skákač. Kamkoliv může vyskočit, tam se pokusí vyskočit. Můžu vás pustit? Nemůžu. Můžeš. Jenom jste se blbě postavili. Jo, můžeš. Ne. Oh. Je. Teď už se po něm vrhám prostě. Je, se lek, ty vole. Piči, hajzlové, hnusný. Hajzlové, hnusný. Flaša. Flaše nechci. Flašky nechcem. Flašky fakt nechci, já se jdu podívat tady. Tady totiž to vypadá na nějaké hezké, milé skákání. Tady jsou krysy, takže tady něco bude. No, jdem to tady proskoumat. Je, tady si zapíšeme další tyhle. Že potřebujeme lightera nebo něco, v čem to odnesem. Haló? Super. Super, proč jsem se měl skočit? Rozlínout se? To je blbost, ne? No, tak nevím. No, vím. Tady něco musí být, ne? Nic neříkej. Já si říkám. Tak, to jsem prohledal, nebo se mi to odškrtlo, nebo ne? Já tady neodškrtlo? Sedím a chechtám se. Chechtej. Jo, tak si ho dej jako aktivní. Jo! Já... Si celou dobu stěžuju, že si nemůžu přepnout Last Trial, abych sledovala jiný úkol a Takiri tady řekne prostě Ečkem. Set SQ Rentve. Jako vole, Takiri, jako vole, jak se to představuješ ty vole, Takiri vole. Normálně je Loty Krávo. Úplně normálně. Tada. Kde jsem byl. Ty, proč tady tolik těch plátínek, ty vás nemůžu ani sebrat. Jo, já vlastně, oh. Tam něco je. Kdo mě tam chce? Tyhle zvláštní, že jako normálně. Ne. Ne. To je děsivé. It's locked. OK, nepovídej. Je to locked nebo blocked? Locked. Zajímavé. Tady se nedostanu. Když bych jako musel sem. No uvidíme, ještě jsem to neobešel. Mně se nám zdálo, že nic neříkám, tak já jenom sleduju Takiriho, jak si povídá. Ano, Takiri si povídá sám se sebou. Je to zábava. Takiri si povídá sám se sebou. Hlavně protože jsem byla úplně stejná, furt jsem to obchází, furt jsem to zkoumá. Co si říká, ty vole, dítě, tady úplně jasný, že se musím dostat sem, ale kudy? No to je jasný, no. No potom břečťanu asi nevyšplhá. Asi upočkej, já se musím rozhodnout trošku z dálky. To není jako kočka v Murder Soul Suspect, vole. Jo. Právě, že ne. No, ne, máš pravdu, ano. Tak, já si skočím ještě jednu nahoru. Tady já ho tady nechám pobíhat a pak to když tak vypnem. Nic se vypínat nebude, já to objevím. Jako to natáčení mám dojem. Myslím. Blablabla. A to není ani tak dlouhý večer. Protože kdybyste se divili, proč jako... Vlastně nenatáčíme už toho 14. září, tak mi se vůbec nezajde. Já mám víkend o víkendu, tak Kiri má víkend přes týden. Ne přes celý týden, ale ty dva dny v týdnu prostě. Jo no, máme takový zajímavý víkendy. A
prostě se jako vůbec nesejdeme. A dneska jsi se sešli jenom proto, že je den české státnosti. Že náhodou... Přesně, No, máme takové to naše volno, že? No. O tak velkých úvozovkách, že sice máme volno, ale si se k tomu natáčení dostali v 7 večer. Ano, výborně, to je naše volno, přesně jsi to popsala. Tak no. Ne, tak tudy to nepůjde. Najdeme another way. Tak co? Chceš ještě zkoumat a dál zkoumat, nebo už ne, nic tady... mi neprozradí, zapomeň. Já ti nechci nic prozrazovat, já se chci jenom zeptat, ty si ještě pořád chceš veřejně tady. Chci veřejně, ano, chci se veřejně ztrapňovat. Věř mi, nestrapňuješ. Tak tebe trefím, hajzle. Ty jsi nízko totiž. Ježiš, náš úžasný bylo Gecko, a schválně někdo spočítejte, kolikrát jsme ho v tomhle videu zmínili. A ty vole, on ten čutr spadnul a já ho vidím. Hustý. Mazec. Poradil s tím Discordem, tak jsi se připojila na Discord. Díky. Tam to řeší víc lidí, prosím tě, jak se kurva dostanou do farmhouse? Já na to přijdu. Jde prdelé. Provázek. O, ní dokument. Prosím. OK. Jak myslíš? Mám prozkoumanou stodolu. Super. Ano. Skleník vlastně tam ještě byl a domeček, že? Jo. Tak to si uložíme, tenhle objev. Tenhle velký objev. Už to napadlo. Jo, pravda. Kolik máš těch emptých ještě? Hodně. Já jsem se teda taky nedostala na to, kdy mi to řekl, že už to dál nejde, že mi... Ne. Aby se celý video celý zbytek videa nestrávili u hledání. Když tak to střihnem. Střih? Lotte mi schválně na telefonu stopne, jak dlouho mi to bude trvat? Momentíček. Já než to najdu, totiž tak trvá dlouho. A pak vám to ukážeme. Hajzle! To jsem si takhle šel jako nahoru, že si prozkoumám rychlý cestování, zastavil jsem se tady u toho. Tak jsem si vyskočil nahoru a seskočil jsem tady k tomu a... Hajzle! Mě to... Lotinko, to bude dobrý. Bojím! No, tady si tak jako tapnete. Ty vole, to je hustý. Ty vole, to je hustý. 5 minut mu to trvalo. 5 minut a 9 vteřin, ty. Dobrý. Počkej, to mi chci říct, že na to vyskočí. Řekni mi aspoň jedno, bylo to náhodou nebo záměrně? Bylo to úplnou náhodou, spadl jsem a viděl jsem to. Aspoň, že tak. Jakže na to, a teď na to nevyskočí, ne? Jo, vyskočí, ty vole. Tak to kdybych věděl, že vyskočí i na ten převrácený, tak to udělám tak jako... No nic, dobrý. Pohodě. V pohodě. Jasně, ty vole, vytahuj se tady. Co to Dobej. Bylo? Jo, jasně, ano. Je, my jsme dlouho nešpali, že? Po baráku. Dlouho se nešpali po baráku. Můžeš sem. A do oken. Proč tato bedna je taková zářivá mezi těma ostatníma? No, tam jsou taky zářivé. 5 minut, ale ty... Počkej, já jsem tam někam ale nemohl pokračovat. No, nemohl. Aha, nemohl, super. Ještě si tam zapomněl jeden provázek. Kde? Pod oknem. Kolikže mám těch provázků? Kraft, furt málo. Jo, to je ten, co jsme sebrali, aha, dobře. Jo, ano. 11, 20, jo. Chybí mi jich 10. Myslím, že tady 10 ještě najdem. Teď se nedostanu nahoru. Váza. Zase kytka v květě načítá. To mi trochu připomnělo Scary Movie, ta váza. Fakt? Jo. Čím? Jdem číst. Tak nejde. Yeah. Hustý.
co tady máme dál. Jo, asi jste si už určitě všimli, že tohle je znovu začáteční, vůbec nevím, jak dlouho už vlastně hrajem, ale ještě se na to nechce vypnout. Who cares? Yes. Jsem tady. Chtěli byste mít svůj dětský pokoj? V místnosti, kde jsou dveře ven? No. Fakt ne, jako? No, jdu ještě nahoru. Jo, můžeš tam vzít. Dobrý. Ne, já jsem chtěl jít dolů. A pak jsem myslel, že to jde ještě tady, víš? No, jo, vynechal jednu místnost. Hustý, deníček. Zvláštní, docela a? Ha! Dobře. Turecký deníček. Tak teď si jdem číst. Dokumentíček. Dají bratře numero uno. Pauzujte. Ano, má to 3 stránky, pauzujte. Druhá stránka. Nesmí se mi leštím brejle, no tak zaměřuju, no. Sakra. Beekeeping, A poslední. Harm, ublížit. Šíla. Takže oný, co, kurva? Oko? Možná radši nechci vědět, co jí udělal. Velkej, příliš velkej. Četl jsi o myších a lidech? Tady jsme byli. Jo. Tady nic, jdem dolů, ano. Ten koberec tady, létající žeby. Nope, bohužel ne. Chtěl bych odsaď odletět na koberci, ale to se mi nepovede. To se mi vůbec nelíbí, ty slunečnice na něm. Vodička, jasně, spousta flašek, chápem. Teď se napijem. Na džbánek serem, stejně mi se spavnul znova zpátky. A sežere mi mídlo. Taky jeho verzi se všechno spamuje zpátky. No, ne úplně všechno, teda ale... spavnuje, sorry. Skoro všechno. Třeba batoh v Manor Farm se mi spavnul úplně dokonale, jako na to samé místo, úplně tam, kde jsem ho našel poprvé. Ale už jsem měl plnou i kraftino, takže jsem ho nemohl sebrat. Vtípek. Tady jsou 2 dveře, mami. Jo, v tomhle baráku je nějak přehnaně dveří ven, tyjo. 3. Nějak moc. OK, jdeme do skleníku. Jej. Tam je moje 10. sova. Mně se ti tam nějak nechce. A tam nechoď. Oblíží mi to? Fajno gasmus! Plynovou masku potřebujem. Že by kolektor. Takový pěkný obrázek tam měl. No. OK, tak tam asi nepůjdem. Tady se chci podívat na tu do list. Search the greenhouse, OK. A potřebujeme k tomu gas mask. Explore biofuel refinery. My jsme to nedokončili? Co? Oha, search the office se nám ukázalo, ale ne do refinery. Jo, jo, tam jsme mi nechali jednu místnost. No, jasně. Ten úplnej dolejšek, jasně. No, ale myslím, že už jsme hráli docela dlouho, co mi říkáš, Takiri? Myslím si, že... ano. Je to tak. Pro dnešek se s vámi tudíž loučíme tady u Melounu. Pokud jsme se vám líbili a chcete se dodívat na Dajang, jak tak, to skončí? Tak nám dejte like, odběr. Moc nás to potěší, povzbudí. Dohrajeme to tak jako tak, ale víte. A mějte se krásně. Čau. Nazdar.